Tak a protože už proběhl v podstatě další závod s modelem Raptor TC18 a taktéž X-Rayem, kdy jsem vlastně na závodě 9. ledna prvně jel s modelem X-Ray a se střídavým systémem Novak Mongoose s motorem 7300 otáček. Pak jsem na poslední finálovou jízdu vlastně dal dohromady Raptor CC18, abych vlastně vyzkoušel ten nový systém EZ-Run, který jsem vám už tady představoval. Zjistil jsem, že i s motorem 5200 se dá velice slušně konkurovat silnějším motorům, aspoň co se týče kobercové halové dráhy. A přece jenom po té době toho používání toho Raptora jsem zjistil jeho pozitiva a případné jeho samozřejmě negativa. Protože, jak se říká, nic není dokonalé. Ovšem, ty zjištěné drobnosti jsou takové, že se dají velice lehce vyřešit. A to v podstatě jednoduchým a víceméně málo náročným finančním způsobem. Takže máme tady teda oba dva modely. Já už jsem teďka ty modely tak trošku proházel. To znamená, model X-Ray je v podstatě na motoru 180 v kombinaci s lipo nebo s pětičlánkem s regulátorem Quantum LRP Micro a Ičko, jako, to znamená automatické nastavování plynu. A domečky vlastně z X-Ray plastové jsem dal na X-Ray a z X-Ray ty hliníkové jsem dal na Raptora, protože ten přece jenom teďka bude zít modified kategorie a tam je potřeba mít trošku pevnější prostě ty domečky pro případ nárazu. A také poloosy jsem prohodil z Raptora do X-Ray a X-Ray do Raptora, jinak všechno zůstalo stejné a nezměněno. A teď Raptor jako takovej opravdu, a toto netvrdím jenom já, to tvrdí uživatelé, kteří ho mají a dokonce kteří jezdili s desítkou jako já, že jízdní vlastnosti Raptora se přibližují modelu 1:10. A to je skutečná pravda, je to jednak polohou motoru, svým způsobem mohlo by ten motor být, kdyby se přehodili řemeníčky, ještě to těžiště víc ke středu a pak by to možná bylo ještě lepší. Nicméně mě osobně se s Raptorem jelo na mikrotratích i velkých tratích podstatně líp. Vychutnával jsem si to. X-Ray je prostě po tomto srovnání neklidný, hlavně ta zadní část. A to zase mohou potvrdit uživatelé, že sice jede perfektně, ale přece jenom, když víte, že vám to auto v zatáčkách nebo skakuje, a že můžete tu zatáčku projet pod plynem, což Raptor skutečně umožní, tak ten pocit jízdy je samozřejmě jiný. A i když uřídím cokoliv, tak když to můžu řídit jednoduše, tak proč ne? Nicméně, takže jízdní vlastnosti Raptora jsou dobré. Karbonové díly zatím naprosto bez problémů. Tady to trpí samozřejmě nejvíc, protože najíždíte na pokličky, zatím tam žádné výraznější opotřebení nebo praskliny nevidím, možná tady trošičku, jako je skutečně, že člověk tam drhne, ale to stejné uvidíte na X-Ray, i když tady je to přece jenom ten karbon kvalitnější, tak tady to netrpí až tak moc. Nicméně, myslel jsem si, že to bude horší, pomohlo hlavně to zadělání tím vteřinovým lepidlem. Takže karbonová část je v pořádku, tlumiče, pružiny fungují velice dobře a to mám zdvih opravdu až 3 mm nad povrchem. Zatím to funguje bez problémů, je to možná také dáno tím, že mám ty kovové kuláčky, které jsou už v základu. Pravda, že když jsem tam chtěl dát tyto aludomky přímo X-Ray, protože Raptor je zatím nedodává, tak jsem musel ty horní čepy lehce zbrousit smírkovým papírem, protože se do těch kuláčků normálně klasicky nevešly. To znamená, že tady je u toho ten průměr trošičku větší, ale chtělo to jenom smírko, pár minut broušení a krásně to tam sedí. Víceméně i polosy mám tady z X-Raye, protože ty jsou méně házivé. Na Raptorovi aspoň u mého modelu dvě polosy házely, bylo to takové nepříjemné a proto pro tu vyšší rychlost jsem dal i kardany a tady ty domečky. Další věc je, tedy na Raptorovi ty základní mohou házet. Ovšem, když jezdíte pomalu, nevadí to, já jsem to jezdil i na té plné rychlosti, taky to nemělo ani zvlít, dokonce mi trošku házelo kolo. Nepoznal jsem to, ale já chci mít prostě všechno dokonalé. Ale hlavně, co je problém u Raptora, jsou plastové díly. Nevím, jak je to možné, do některých můžete zažrouvat ty samořezné šrouby, třeba do kardanů, a je to bez problému. Můžete to dotáhnout na krev a prostě to
drží. Když jsem ovšem, jak jsem zvyklý, tady z těch hliníkových X-ray originálů, kdy vlastně nasadíte matku, a to kolo přesto můžete dotáhnout na tvrdo, kov na kov, že jo? To nemáte šanci strhnout. To nestrhnete ani u originál tady těch u našešů X-ray. Vidíte, že ty závity jsou jako nové a to opravdu dotahují hodně hrubým způsobem. Ale tady vidíte, jak dopadly závity u Raptora potom, když jsem to párkrát povolil, utáhl a já dotahuji opravdu velice rád, takže ten závit už je hodně, hodně jemný a už teď, když do toho vlastně tu matku dám a začnu to utahovat, tak už to nedotáhnu úplně na 100%. Kolo mi sice samozřejmě neodpadne, ale už to není ta jistota. To znamená, možnost je nepovolovat ty matky často, ale to asi těžko dokážete, když potřebujete vyměňovat mechová kola. Kor u kategorie Modify nebo u té Open, kde ty mechy sjedete třeba za závod, za dva, že? Už to, když to neřeším, tam má třeba kotal na celou sezónu. Tak buď dotahovat s rozumem, ovšem podle mě se tomu výjetí toho závitu nevyhnete, anebo prostě jít, koupit ty unašeče i s tou poloosou X-ray, máte vždycky v sadě dva, a vyměnit to aspoň za ty plastové X-ray, které jsou opravdu podstatně kvalitnější a ty už mám vlastně asi půl roku, co mám ten nový model, úplně bez problému. Samozřejmě úplně nejlepší variantou je Dural, že jo? Kvalita. Tady už nemáte vůbec šanci nic s tím udělat. Ovšem, cena tohoto kompozitového a tohoto duralového dílu, to vás snad ani nemusím říkat, jaký je v tom rozdíl. Pokud někdo má samozřejmě doma soustruhy a podobné vybavení, tohle si můžete i vyrobit, záleží na vašich možnostech. Každopádně toto je nejslabší varianta a také i zašroubování těchto malinkých šroubků vlastně do těch plastových domečků je také potřeba dělat s rozumem, protože oni jsou trošičku kratší a když to přeženete, tak ten závit taky dokážete trošičku strhnout. A to řeší zase to, že můžete, pokud teď mluvím o Raptorovi, můžete tam použít trošičku delší samořezky a i to vám pomůže. Ale tohleto místo a tohleto je takové nejslabší. Jinak tady všude naprosto bez problémů. Tady ty křížové, pardon, já to ukazuju na X-rayovi, jsou taky v klidu. Jo? Jenom mluvím, že jsou ty dvě úskalí, se kterými jsem se zatím setkal, ale na jízdní vlastnosti to vlastně vliv nemá a to je to hlavní. A navíc se to dá tímto jednoduchým způsobem vyřešit. Ještě poslední věc, vůle Zero Saveru. To je zajímavé, poslední část. Ten model používám zhruba asi měsíc a půl a je samozřejmě na něm originál servo a ještě originální servo saver. Hodně podobný X-ray. A teď si všimněte, když s tím hýbu, nevím, jestli to bude vidět, vidíte, je tam docela vůle tady v této spodní části. Takže ty kola mají, vidíte, určitou vůli. Si podívám, že s tím jezdím a auto mi furt drží krásně směr. Čím to je, nevím, zatím do toho ani nebudu zasahovat, když to tak dobře funguje. Nicméně, když se podíváme na vůli X-ray, tak je tam taky, ale podstatně menší. Ale samozřejmě to auto na přední nápravě dostává, hlavně při těch vyšších rozhodnostech, naprosto šílený nárazy, hrozný tlaky, takže já se vůbec divím, že to servo v plastových převodech ještě vůbec funguje a že už se nemusel kupovat jiné. Takže ještě tuhle drobnost, snad jinak řemínky už se mě lehce vytáhali, takže už příjemně jedou. A i ten, když tam na to nasadím to kolo, tak vidíte, že to auto už jede velice lehce. Takže celkově se ten Raptor poněkud rozhýbal a to se projevilo kladně i na spotřebě baterií. Já jsem osobně zvědav o tom, jak to bude být spotřebu s tímto novým systémem, což jsem zatím neměl možnost úplně podrobná prozkoumat, ale o tom vás ještě potom budu dodatečně informovat. Takže to bylo na téma spokojenost Raptora. Nebo spokojenost, moje spokojenost s Raptorem. Tak, díky za pozornost.